Dobrý den dnes po druhé. Vítám vás na své přednášce ASP.NET nebo .NET Worst Practices. Microsoft Fest se nám pomalu blíží ke konci, tak já si to pokusím trochu odlehčit. Mám tady ukázky takových různých podlostí a prasáren, který můžete způsobit jak .NETu, tak sami sobě a zkomplikovat tím běh vašich aplikací anebo sobě život. První věc, než hned skočím na ukázku, která navíc bude trošku navazovat na to, co jsem ukazoval před obědem, a finalizéry, destruktory a tak dále, tak vám ukážu něco, co jsem potkal v minulém týdnu a to si, jako si nemůžu nechat pro sebe. To byla aplikace, která jako měla poměrně sofistikované zabezpečení a hashovaný hesla nejmodernějšíma algoritmama. Myslím, že tam byla dokonce dvoufaktorová autentizace. A nicméně administrátor si tam vytvořil security log s logováním a plain podoby toho špatného hesla. Takže poměrně rychle se dalo zjistit, jaký asi tak ty hesla můžou být. Ať už udělal člověk překlep v jednom nebo druhém. Tak asi tudy ne, no. Já tu svoji přednášku, mám tam pár slajdů, ale nebudu se nad tím zdržovat, spíš pak jsou ukázky kódu. Mám rozdělení na pár sekcí, performance killers, nějaký maintenance, peklo a podobné věci jako code smell. První, co vám chci ukázat, je, jak si zkomplikovat život destruktorama. Mám tady kód. Zase pro zjednodušení jsem nedělal nic komplikovaného. Je to konzolová aplikace, která v cyklu, zdá se nekonečným, nedělá nic jiného, než že vytváří instance třídy a přestává je používat. Co nejrychleji, mám tady hned opuštění té reference. Opuštění té reference a do konzole se vypisuje jenom, kolik už proběhlo těch cyklů a jak rychle mu to jde. A ta záludnost spočívá v tom, jak vypadá ta třída, jejíž instance vytvářím. A pro demonstraci jsem tam nedal nic komplikovaného, držím si tam jenom nějaký interní data, tohle vychází na nějakých 5000, no, takže 5 kilobajtů má každá ta instance a abych ukázal, co se bude dít, tak jsem si tam vytvořil destruktor. Destruktor, neboli finalizer, metoda finalize, tak jak to vlastně C-sharp z toho dělá syntactic sugar toho destruktoru. Metoda finalize funguje v .NET frameworku tak, že vlastně je to metoda, která se zavolá v okamžiku, kdy ten objekt je uvolňovaný z paměti. Zjednodušeně řečeno. Když si uvědomíme, jak funguje garbage collector, tak co on vlastně dělá? On garbage collector prostě je někde na pozadí a v okamžiku, kdy dochází k té garbage kolekci, kdy se dostane na řadu, to znamená nějaký memory pressure, Windows si řeknou, že by potřebovali uvolnit paměť, zaplní se generace a tak dále, tak v tu chvíli vlastně on začne prohledávat, přeruší nebo nějakým způsobem se jakoby napojí na tu vaší běžící aplikaci, záleží, jakou verzi .NET frameworku máte, jestli ji úplně přeruší ve starých verzích, nebo jestli běží částečně na pozadí a začne hledat, jaký jsou nepoužívané instance v paměti, na niž nebere žádná reference, žádná takzvaná rootová reference, reference jako graf odkazů mezi objektama z rootových uzlů. Za rootový uzly jsou považovány zejména všechno, co je v zásobníku, jak jsem říkal, to znamená lokální proměny, parametry metod, plus speciální objekty, mezi hlavní z nich patří statické fieldy na třídách. Mimo jiné se tam děje to, že když ten garbage collector při úklidu narazí na jaksi nezarutovaný objekt, který má na sobě destruktor, metodu finalize, on si od začátku pamatuje a drží si je v takzvaný finalization queue,
tak v tu chvíli on místo, aby takovýhle objekt uklidil z paměti, tak si ho přeřadí do takzvaný F-reachable queue, fronty objektů čekajících na spuštění destruktoru, a tuhle tu frontu obsluhuje samostatný thread, který pouští sekvenčně ty jednotlivý destruktory, které tam jsou, a poté, co vlastně každý ten destruktor doběhne, tak vlastně tu instanci odebere z téhle fronty, čímž ji jakoby uvolní. Ta fronta, ta F-reachable queue, je frontou vlastně jednou z těch rootových referencí, takže vlastně on v tu chvíli jakoby odrootuje definitivně tu instanci, a při příštím spuštění garbage kolektoru už tahle instance je možná k uklizení. To znamená, když si uvědomíte, co se tam děje, tak každým destruktorem, který vy na třídu dáte, byť se v něm vůbec nic neděláte, tak odložíte úklid té instance minimálně o jednu generaci, minimálně o jeden jaksi běh toho garbage kolektoru. Ve skutečnosti je to ještě horší, protože garbage kolektor, jak jsem naznačil, vlastně funguje v generacích, ten jeho úklid, takže on, aby neprocházel celou tu paměť vždycky od začátku až do konce, tak vlastně v okamžiku, kdy při tom úklidu narazí na nějaký objekt a ten objekt je zarootován, to znamená pořád se používá, tak on ho posune takzvaně do další generace. Přesune ho v té paměti v podstatě jakoby dolů, a v příštím úklidu se snaží jít od těch nižších generací, to znamená prohlížet primárně ty nové objekty, který dosud ještě vůbec nekontroloval, a snaží se uvolnit tu paměť jenom v té generaci 0. Až teprve, když mu nestačí v generaci 0, tak pak postupuje do té generace 1, to znamená to na ty objekty, které už jednu garbage kolekci přežili a tak dále. Takže když si to spojíte dohromady, pokud vlastně vám ty instance s destruktorama přežili jednu tu garbage kolekci, tak se dostávají do generace 1 a velmi pravděpodobně tam nějakou dobu budou viset, protože úklid té generace 1 nejspíš nebude ani příští garbage kolekce, ale až nějaká poměrně vzdálená, která dojde na to, že úklid generace 0 nestačí a musí se posunout až do generace 1. Pokud bychom si to představili na nějakých performance counterech, nebo jsme viděli, co to přesně dělá, tak já v tuhle chvíli pustím tuhle aplikaci. Ona na začátku si počká, než já ty performance countery nastavím. Takže teď nečekala. Tak znova. Musím podkliknout někam. Perf monitor. A co bych tam tak zapnul. Na .NET memory se schválně podíváme, kolik kolekcí tam probíhá. No, ať tam toho nemáme moc. Na generaci 0 se podíváme. Podíváme se na, kolik času v procentech tráví na garbage kolektoru a velikosti těch jednotlivých generací. A ještě kolik nám přežilo Finalization Survivors, to kolik vlastně těch instancí s destruktorem on našel během toho úklidu a posouvá je teprve do té F-reachable queue, aby něco se s nima dělo. Tak. Potřebuju to na instanci tady toho. Tady jsem to zapnul na všem, to nechci. Chci to na instanci toho garbage kolektoru. Tak. Procesor mě nezajímá, to vyhodím. Na škálu. Pustím to dál, to mám tady. A v tomhle tu chvíli on zakládá ty jednotlivé objekty, běží v cyklu a můžu se podívat, co se mi tady děje. Myslím, že tam běží nějaký zoom, abyste trochu viděli z toho něco. První, co tady vidím, je Finalization Survivors, kde vidím, že vlastně v každém běhu garbage kolektoru mi tam přežívá nějakých 95 instancí přibližně, které zůstávají ve frontě k úklidu.
Když se podívám na té generace 0 collections, kolik jich tam probíhá, tak už jich proběhlo 245, 322, vidíte, že to tam docela nabíhá. A tomu odpovídá vlastně tady tenhle ten červená křivka. A můžeme se podívat i na ty jednotlivé generace, jak se velikostně posouvají. Tady tahle ta generace 0, já ji schválně zvýrazním, zrovna žlutá se nám nehodí, tak já ji dám třeba tady fialovou a tučnou. Teď to ještě tady naškáluju. Tak ta generace 0, vidíte, že se nám zaplnila, drží si nějaký 2 MB velikost v tuhle tu chvíli a to, co nám tam lítá ve skutečnosti, je generace 1, která lítá od relativně malých čísel až po vysoký, prostě tak, jak probíhá ty jednotlivý běhy toho garbage kolektoru. A to, co ve skutečnosti je tou poslední instancí, kde nám to zůstává viset, když se to nestíhá uklízet, je generace 2. Zase, když ji tady nějakým způsobem zvýrazním, tak je to ta modrá čára, která nám pořád roste a roste. Přestože ta naše aplikace v podstatě nic nedělá, tak ona nestíhá po sobě uklízet. To, že nestíhá po sobě uklízet, je daný to, že prostě s každým jednotlivým úklidem je spojený odložení do té fronty F-Reachable Queue a postupný uklízení, kde já jsem tady dal po 10 milisekundách nějaký, jako, že v tom destruktoru se děje něco, co není úplně rychlý, abych to simuloval. Když bychom se podívali třeba na Task Manager a v něm si našli ten náš garbage collector, tak už tuhle tu chvíli takováhle nic nedělající aplikace bere 800 mega a poměrně úspěšně to narůstá. A nějaký je to správný tlačítko, aby to bylo live. No, pořád nám to roste a roste až do nějakého kritického okamžiku, kdy se to s náma přestane bavit. Tak. Co teda s tím dělat? Jak se k tomu zachovat správně? A tohle s to ukončím nějak, jestli to jde. Tak nejjednodušší samozřejmě je destruktor nemít, jo. Co myslíte, že to bude dělat tuhle chvíli? A to. Ukážu generaci 2. Tam má nějakých 14 kilobajtů. Generace 1 128 kilo. Necelé. Generace 1 se drží. Když se podívám na Task Manager, tak se držíme na nějakých 3 megabajtech, ani se to nehne. A když bychom se podívali na tu samotnou aplikaci, tak prostě ta rychlost toho odbavování je přibližně stejná. Je pravděpodobně trochu rychlejší než předtím, ale nic zásadního. Proč ale vůbec ty destruktory se dělají, že jo? Kdyby bylo to tak jednoduchý, že prostě se obejdu bez destruktorů, tak by ty destruktory nemusely existovat. Destruktor děláme proto, aby jsme provedli nějaký jaksi úklid po sobě, zejména jaksi odklidili unmanaged prostředky, to znamená to, co není spravovaný přímo tím garbage kolektorem, ale různý prostě nativní paměť, já nevím, připojení na databázy, různý GDI objekty a tak dále, file handly a podobné unmanaged věci. A máme teda určitý kód, který chceme, aby se pouštěl.
Samozřejmě tím nejjednodušším jaksi řešením na tohle je pattern resource wrapper pomocí iDisposable. Takže jenom pokud v rychlosti bych měl ukázat tu implementaci, tak první, co udělám, je vytvořím si metodu dispose a do té metody dispose dám teda ten úklid. V tuhle tu chvíli to tady předělám na nějaký using a v tom usingu teď jedno tady udělám třeba takhle. Tohle z toho, když pustím, pardon? K tomu se asi ještě dostane. Neslyšel jsem, co chcete udělat, ale určitě jste na dobrý myšlenkový cestě. Je to tak. Ponechal jsem tam stejný kód destruktoru. Ano, můžeme to zavolat jako poslední instanci. Kdyby někdo zapomněl zavolat dispose, nepoužil using, tak ať se to teda udělá v tom destruktoru. Performance country máme pořád ještě živý tady. Pustím to teda. Teď já jsem to, co běží, je pořád ještě, že ten kód je na obou místech, ale co se nám tady začalo dít? Pokud se podíváme na ty performance country, tak jsme se dostali přibližně do stavu, v kterým jsme byli pomoc. Taký samofunkční. Dostali jsme se přibližně do stavu, v kterým jsme byli a v okamžiku, kdy jsme tam ten destruktor neměli. To je v tuhle tu chvíli daný tím, že my ten úklid, který nám tady je demonstrovaný tím tou vlastně uvolněním tady té instance data s těma 5 kilobajtama, tak provádíme už v tom dispozu. Nicméně, pokud bychom se podívali na ty finalization survivors, tak tam v tuhle chvíli máme pořád těch 93 zhruba instancí, který zůstávají viset ve frontě a pokud by ta třída měla nějaký, jakoby, tyhle data, pokud by představovaly ty unmanaged zdroje, který jsem teda správně uvolnil, ale ty managed zdroje, na ty bych se v uvozovkách vykašlal, tak pořád je sebou jakoby stáhne až do těch dalších generací. To je taky důvod, proč se doporučuje v tom dispozu a vlastně uvolnit co nejvíc i ty manage zdroje a byť normálně to potřeba není, tak vlastně nastavit ty reference co nejdřív na nul. Nicméně, to, čeho my se jakoby chceme dosáhnout, je zbavit se toho destruktoru úplně. A na to jsou dva způsoby. Buď zajistit, že nemám mezi programátorama používajícíma tu třídu žádný diletanty, který by nezavolali ten dispose, což nejde. A nebo použiju trik s tím, že uvnitř té implementace toho dispozu se odregistruju od toho destruktoru. Ta implementace potom typicky vypadá tak, že ten pattern říká, že abych si měl vytvořit třeba privátní nebo protected virtuální, to je teď jedno. Kam to podjelo? Metodu, v který bude implementovaný ten dispose. Proč tam mám ten parametr disposing? To je v podstatě, abych si dokázal indikovat, jestli tahle implementační metoda je volaná z destruktoru nebo z disposu. Pokud ji budu volat z disposu, tak si tam dám dispose true
Pokud ji budu volat z destruktoru, tak si tam dám false. A teď ten if v podstatě, který já můžu s tím disposingem dělat, je, že v podstatě ty takzvaný unmanaged zdroje, pokud by to byly SQL connectiony, file handly a tak dále, ty můžu a měl bych uklidit vždycky. Od toho tam ten destruktor je, že když prostě někdo na to zapomněl, tak to uklidíme. A naopak ty managed zdroje, ty spolehlivě můžu uklízet pouze v okamžiku, kdy jsem spouštěný z té metody dispose, protože v okamžiku, kdy už běží ten destruktor, tak já absolutně nejsem schopen jaksi se spolehnout na ten stav okolo sebe, co se tam děje. Ten destruktor, ta metoda finalize, běží v tom samostatném threadu. Tam není zaručený pořadí ani té destrukce, jestli prostě několik objektů, který na sobě závisí a jsou všechny idisposable, jestli vlastně ty destruktory se pouštějí v nějakém konkrétním pořadí a tak dále. Proto vlastně to úklid těch managed zdrojů a jsem schopen dělat v podstatě spolehlivě jenom tehdy, pokud jsem volný z toho dispozu. A tady by měl být úklid unmanaged. Vždycky. A to, že já to tady mám teď simulovaný tím data, který ve skutečnosti je managed, tím se nenechte znervoznit. Nechtěl jsem tady teď si hrát s nějakýma SQL connectionama a podobnýma věcma. No a jak jsem říkal, odregistrovat se v podstatě teda znamená, že v tomhle tom dispozu zavolám GC suppress finalize this a říkám, že garbage collectoru dávám instrukci this, tenhle ten můj objekt, odeber z té finalization queue, protože už je vyřešená jeho úklid a není potřeba pouštět destruktor a dělat s tím ty opičárny o posouvání do další generace a tak dále. Takže, když to pustím této podobě, tak vidíme, že zase poměry se nám celkem zásadně nezměnily až na to, že finalization survivors mi spadly na nulu, last je nula a už se mi ani nehnou. Ty ostatní parametry jsou celkem očekávaných mezích. Co jste si možná všimli, je, že celý mi to ve skutečnosti způsobilo jako celkem podstatný zpomalení a tady tohle z toho jakoby hlavního threadu a ty četnosti toho vytváření nových instancí a celého toho jeho běhu. Že? Je to o tom, že vlastně v okamžiku, kdy já jsem měl tam jenom ten destruktor a nevolal jsem dispose, tak jsem vlastně delegoval ten úklid na ten samostatný finalization thread a ten hlavní thread se věnoval jenom tomu zakládání nových instancí a vůbec neřešil, kdo je kdy uklidí a nečekal vlastně na dokončení té metody dispose. Zatímco nyní to pouštím synchronně a tím pádem vlastně v každém tom cyklu se mi čeká těch 10 milisekund na úklid, nebo prostě čeká. Prostě provádí se ta zátěž spojená s úklidem. A to je žádoucí stav. A pokud byste jakoby potřebovali offloadovat ten úklid do jiných threadů, tak je to zase o tom, že byste si to měli případně řešit uvnitř té implementace dispose, aby třeba to probíhalo v nějakým samostatným tasku. Nicméně můžete to dělat vlastně v okamžiku, kdy jste spouštěný z té metody dispose, to znamená tady v tomhle if disposing. No, není moc šance v destruktoru, v tom finalization threadu ještě si otevírat nový thready a naopak jakoby zakládat nový problémy, než je uklízet. Tak, dotazy.
A je to tak. A když jako přesný důvod, proč to implementovali frontou a ne příznakem, a vám teď neumím zodpovědět. Je to prostě tak, že vlastně ta základní myšlenka je, aby vlastně ten objekt, tak jak je uložený na heapu, tam měl sebou co nejmíň jako dodatečných vlastně dat, který by tohle znamená, že to je jeden bit v hlavičce, jestli to jakoby je finalizace nebo není finalizace, jo? Ale prostě ta strategie, kterou zvolili, je takhle, dokumentovaný to není, já se můžu tak jako domnívat, že to funguje hodně podobně, jako jsou generace, kde vlastně se to setřásá do těch jednotlivých generací, takže i tady vlastně na úrovni té fronty finalizační se to setřásá dolů směrem do té F-reachable queue a že ta F-reachable queue je ve skutečnosti podmnoženou té finalization queue a akorát si drží nějaký ukazovátko, kde zrovna je konec toho, toho jakoby ready for finalize. Ale přesně vám to odpovědět nedokážu. To tak je. On do té jo. Ty datové struktury jsou dvě, přesně řečeno pravděpodobně to je jedna a její podmnožina je finalization queue, kde jsou všechny objekty mající destruktor dosud neodregistrovaný a pak část z toho, představuju si to tak, že to je část z toho, je F-reachable queue, což bude zřejmě jenom nějaký index, pokud až, když on si to přeskupuje, pokud až dosahují ty objekty, na něž nevede žádná rootová reference a jsou tedy uvolněny k tomu, aby je ta finalization thread z té fronty bral a uklízel. Ale jakoby úplně přesný detaily tady tohle z toho bohužel neznám. Ano. Přesně tak. Ten suppress odregistruje vlastně tu instanci od volání destruktoru. On ten break by se dost těžko breaknul debugrem i jako v tom Visual Studio i tak, ale takže na to nespolíhejte, že by se to zrovna tímhle dalo detekovat, ale nezavolalo by se to. Kdybyste tam něco v úzovkách logovali nebo něco dělat, tak se to neprovede. Jo? Provede se to jenom prostřednictvím volání tady toho dispouzu. Pokud bychom tady zapomněli ten using, nezavolali dispouz, tak se to neodregistruje, že jo? Tady v téhle větvi tato se nespustí, tenhle GC suppress finalize neproběhne a zůstane tam aktivní destruktor, kam jsem ho dal, tenhle ten aktivní destruktor, který se teda spustí a ten je tam jako taková ta poslední instance pro ty blablabla, který nepoužívají using a dispose. To může být, to je dobrý argument, no, že vlastně ten podíl těch disposable objektů je tak malej, že ten přídavek, i kdyby to byl ten bit, kdyby to měl dát úplně na každý objekt, tak by byl zbytečně neuměrný tomu, že nějaká finalizační fronta dedikovaná si drží ty reference. Ono, jeden z dalších důvodů, teď tady jako tak jsme se pustili do taky akademický diskuze, jo, ale jeden z těch dalších důvodů je i to, že ta finalization queue sama o sobě je rootovou referencí. Takže on, když to vnímá, tak automaticky ví, že to nemůže uklízet a prostě má to jakoby
by design zarootovaný, dokud se mu to neuvolní pro úklid. Po úklidu teda. Tak. Co tady máme dál? Ano. Přesně tak. Pokud vlastně bych tady neměl tenhle suppress finalize, tak pořád zůstává zaregistrovaný ten destruktor a zavolá se a proběhne to celý odložený v další generaci nebo další, prostě až po té, co se jakoby to začistí a dojde tam k tomu odložení při garbage kolekci. Je to tak. Většinou se tam dává ještě guard conditiona, že si ukládám, jestli ten dispose někdo už volal a když už jo, tak vlastně potom třeba i na těch jednotlivých dalších metodách kontroluji, jestli ta třída sama o sobě není dispouzovaná a volám nějaký invalid operation exception, abych toho člověka co nejdřív jako poslal pryč. Tak. Půjdu jenom na další ukázku, aby jsme někam postoupili. A tohle je kousíček kódu, který taky docela hodně souvisí s garbage kolektorem. Když to popíšu, spočívalo to v tom, že někde na webové stránce se hledaly lokalizace. Ty lokalizace byly uloženy jako pole lokalizací. A to je jedno, jestli to pole, nebo teď v tuhle chvíli nějaký list, nebo cokoliv. A v zásadě jde o to, že prostě byly uložené lokalizace a při jejich vyhledávání podle klíče a culture, podle toho, jakýho jazyka vyhledávám, tak se používala metoda equals s jinou jakoby založenou instancí té lokalizace, která měla ten klíč a culture, neměla nastavený text, ale vlastně spoléhalo se na to, že tam je implementovaná metoda equals na porovnávání dvou lokalizací o tom, že se shodují jejich klíče a shodují se ty local ID, ty kultury. Přijde vám na tom něco podezřelého? Ano, jak bych to tady asi neukazoval, že jo? Ten průšvih samozřejmě je přesně tady v tomhle tom new. Ve skutečnosti na každé stránce byly stovky řetězců, tisíce lokalizací a když se to celé jaksi náležitě pronásobilo, tak došlo k založení 200 000 nových instancí tady těchto z těch lokalizačnů pro každou stránku, která na tom webu byla. Takže v zásadě garbage collector nedělal nic jiného, než uklízel lokalizace. Jo. Ten kód je sice jako poměrně takový, vypadá jako neškodně, ale kdybyste se pak podívali na procenta strávený v garbage collectoru, byly to docela nezanedbatelné čísla. Takže opatrně na tyhle scénáře. Ten garbage collector je chytrý, ale není potřeba ho jako zkoušet, co vydrží. Tak, když už jsme u těch webů, tak jednom zase chvíli povídání, jedno z takových jakoby všeobecně známých doporučení a varování je, nenechávejte pro boha compilation debug true v produkci. Když pominu takový ty zjevné věci, jakože evidentně prostě, když to má být v debugu, tak je to zkompilovaný jinak, bez optimalizací, jsou tam vypnutý batch kompilace, ale v zásadě můžete říct, mám to celý předkompilovaný. Co tam je jako za další problém je, že například je tenhle ten příznak debug true false, nejenom, že vlastně ovlivňuje samotnou kompilaci, ale čte se jako z konfiguračního souporu i ve spoustě dalších scénářů, aby se jako poznalo, v jakém režimu ta aplikace běží. Takže například, když je zapnutý debug true, tak je vypnutý request timeout. Což není úplně žádoucí, aby vlastně, když někdo objeví nějaký jako
scénář, kdy vám dokáže tu aplikaci zatížit nějakým obrovským requestem, tak aby vám to zasypal pár requestama a nějak vám ji jakoby umrtvil. Další takový už jako perlička je, že to vypíná kešování na web resourcech a script resourcech a samozřejmě aktivuje spoustu debug věcí a tom, že třeba JavaScripty se vám začnou servírovat bez minifikace, CSS a tak dále a tak dále. Takže tudy ne. A co se jakoby málo ví, je, že existuje v machine configu přepínač deployment retail true false. A ono se to nejenom málo ví, ale ono je to i poměrně jako agresivní přepínač, protože on je machine wide a v podstatě opravdu si musíte být jistý, že to je produkční stroj, na kterým nikdy nechcete dovolit, aby prostě některé věci se děly. Což málo kdo si takhle jako troufne definovat, takže se to zase tak moc nepoužívá. On je to i málo dokumentovaný, nejenom málo používaný. Ale v zásadě jako v té malé dokumentaci se dá dozvědět, že vynucuje debug false, vypíná trace, output do traceu a vypíná vlastně servírování podrobných chyb na remote klienty. To, co taky samozřejmě nechcete, prostě, aby byly custom errors off. Tady zase jenom taková podobná ukázka tomu, co jsme viděli před chvilkou. Zase spousta lidí už se naučilo, že když potřebuji opakovaně vyhledávat podle nějakého klíče, takže to potřebuji dát do nějaké pokročilejší struktury, než to mít v čistém poli nebo v listu nebo něčem takovým. Takže používají dictionary. Ale jako už třeba to, že na dvou řádcích za sebou úplně zbytečně ten samej klíč hledám v tom slovníku, to jaksi už je přehlížený. No, jako tohle to zrovna není velký problém, protože když to je slovník, tak obě dvě ty vyhledávání jsou s konstantní časovou složitostí. Nicméně proč to neudělat přes podporovaný API toho TryGetu, který mi to samý vyřeší. Další demo. Udělám ho teď hodně rychlý, protože tam mám připravený pak ještě alespoň třetí, který bych chtěl stihnout. Sessions. Sessions jsou peklo samo o sobě. Někdy jsou scénáře, kdy prostě session chcete. A já se vám teď snažím, budu pokoušet ukázat, proč byste to měli chtít co nejmíň. Pokud pominu tu režii samotnou se správou session, pokud pominu všechny ty věci, které s tím souvisejí, o tom, že když se mi recykluje půl a tak dále, mám session in proc, tak o to přicházím. Když bych je chtěl nějakým způsobem persistovat, musím mít state server nebo SQL databázy a tak dále, tak to, co vám tady teď ukážu, je spíš takový jakoby nejvíc odstrašující případ použití session. Já jsem to záměrně tady dal rovnou do metody session start, ale v zásadě je to jedno, kde tu session začnete plnit. Ten zásadní problém, který tady je, je, že do session někdo dává nějaký, řekněme, větší data. Řekněme to tak. Není to prostě úplně jenom nějaký bezvýznamný přepínač nebo prostě nějaký pár bajtů pomocí který byť sami o sobě můžou mít nějakou váhu, tak málo kdy se mi pomocí nich podaří vyrobit problém. Tady je scénář, kdy do té session dávám fotografii, binární data toho uživatele. Snažím se tady, dejme tomu, cacheovat profil, nebo já nevím, co by to bylo. A do toho statické tady varianty foto unknown jsem tam dal nějakých 120 kilobajtů fotečku, teda nebo nějaký data, který by tomu odpovídali. A takhle, jak to ukazuju, tak se vám to jako přijde už teď jako směšný. Nicméně viděl jsem třeba aplikace, který si mezi jednotlivýma vrstvama
jak je vícevrstvá aplikace, předávali data pomocí session. Jo? Prostě co se má zobrazit ve formuláři, uložený filtry a spoustu dalších takových věcí. A to taky nejsou jakoby malý objemy. A stránka, která tady je, je prázdná, nic nedělá, prostě je tam obyčejná stránka. A já tohle z toho, když pustím, tak samozřejmě jako přijde uživatel, vleze tam, viděl by nějakou svoji fotku, nějakou fejkovou siluetu, 120 kilobajtů, za normálních okolností jako nic moc. A v okamžiku, kdy vám tam přijde nějaký záškodník, který ho nenapadne nic jiného, než že, a tyhle ty útoky jsou poměrně jako běžný a poměrně snadný, to je stačí, já nevím, tady já to mám udělaný přes, nebych to ukázal, třeba přes TinyGet. TinyGet je jednoduchá, maličkatá konzolovka, utilitka, který jenom řeknete, na jaký server, jakou URL adresu, kolikrát se má zeptat, v kolika threadech. Takže tady vlastně udělal 4000 requestů v 10 threadech, takový jako generátor zátěže. Tadhle ten TinyGet je součástí ES Resource Kitu pro ES6, teda pak to z toho vyhodili zřejmě. Ale jako ten Resource Kit se dá pořád stáhnout. Úplně stejně můžete vzít třeba Wiket nebo cokoliv jiného, co generuje prostě ten takovýhle generátor zátěže, napíšete na 3 řádky v C-sharpový konzolovku, že jo, který a prostě bude otevírat cyklu requesty a bušit do nějakého serveru v několika threadech. Potřebujete mít akorát dostatečně rychlý připojení, abyste ten server jako obšťastnili dost požadavkama. Tady já neposílám v podstatě ani žádný hlavičky, nic, jenom čistý get, abych jako co nejvíc ušetřil na tom provozu a co nejvíc ten server jako poškádlil. A zase si tady pro zajímavost otevřu nějaký performance country. Na ASP.netu se můžeme podívat na té aplikaci na třeba kolik utáhne requestů za sekundu a kolik je tam aktivních session. No a pokud tady tuhle tu potvůrku pustím, tak nejenom, že se mi roztačí tady ventilátor notebooku, ale dojde k tomu, že requestů za sekundu mi tady teď točí 7300, to nevím, jestli je úplně správný číslo, ale chvíli to tam podržíme. A aktivních session 7400, tak to nevím, jestli to... Jo, už se to tady projevilo. Ten graf, jak ho vidíte, tak ze začátku relativně stíhá, zakládá nový session. V určitou chvíli dojde jako k nasycení, ten počet session se mu zastaví, spadne mu počet requestů na nějakých 130 za sekundu a nedaří se mu dobře, abych to tak nazval. Když se podívám na Task Manager, tak ES Express se mi tady drží někde kolem 1 GB, taková jako aplikace o 0,1 stránce, která nic nedělá. A pokud bych se podíval do event logu, tak nejspíš tam najdu něco ve stylu out of memory exception. A není ráda ta aplikace. A pokud bych jenom v rychlosti třeba vyhodil tady tu fotku, zakomentuju to, jenom to rekompiluju, co to dělá?
rekompiluju to. Teď nevím, jestli ten TinyGet mi ještě... Kompilace není úplně rychlá, protože ten TinyGet to docela zatížil. Tak, proběhlo to. Tohle to pustím znovu, abych tu zátěž tam měl čistou. No a vidíme v tuhle chvíli, když to zase naškáluju, že počet requestů za sekundu se mi dokáže v tuhle chvíli držet na nějakých 1100, 1200 requestů za sekundu. Počet session 17 tisíc, to je ještě pořád ty předchozí, co se tam nagenerovaly od předchozího běhu. To je jenom nevyresetovaný performance counter. A ten ES Express se mi drží na nějakých 140 kilobajtech. Nicméně, když to... Pardon, ty session se mi tam nagenerovaly, protože pořád ještě ta session tam existuje. Jo? Nevypnul jsem session úplně. No a jenom tím, že tam toho dávám míň, tak se držím na nějakých 146, ale všimněte si, že to pořád roste. Jo? A pokud bych prostě tam měl dostatečně silnou linku a dostatečně jaksi intenzivního záškodníka, tak i pomocí toho relativně malého objemu dat mi dokáže tu paměť poměrně dost poškádlit. Teď je vidět, že to spadlo na 88. Dějou se tam, protože mi vlastně skončil ten TinyGet a začalo to jako postupně expirovat. Tak, z toho si odneste session ne, co nejmíň, a vůbec hlavně do toho nedávat nic velkého. Dotazy k session. Ano. No, takhle doslova to pravda není, ale je to tak, že vlastně ten session modul má na sobě zámek. A v okamžiku, kdy se tam vlastně v určitém bodě schází vyhodnocování té session a vyzvedávání session, tak je tam synchronizační zámek, který to v daný kousek toho requestu jakoby sekvencializuje, pak to zase rozpustí do paralelna. Jo? Ale je tam jeden takový jako dost slabý bod, který to opravdu zamyká. Jo? Ono tam dochází i k horším věcem, že kdybych třeba dělal request sám na sebe, tak se můžu dostat do toho, že sám sebe deadlockuju. Jo? Kdybych třeba, já nevím, při generování nějakých reportů využíval nějaký vyučko a chtěl si ho přečíst a uložit to na disk, ten report, tak můžu poměrně snadno i sám sebe jako takhle zamknout. Tak. Další kategorie, který tam mám, jsou taky jako zranitelnosti. A nedá mi to, abych vám neukázal ASP.NET overposting, takzvaný, nebo mass assignment. Nedá mi to proto, že všechny dema Microsoftu a jako spoustu ukázek, které kde najdete po internetu a dobrých rad, tak tímhle problémem trpí a proto jaksi jako to budí dojem, že to je v pořádku, že to takhle je. Přitom je to poměrně jako škodlivá věc. Mám jednoduchou MVC aplikaci, tak jak si představíte, úplně nejjednodušší, co může být. Mám tam nějaký model, nechal jsem si vygenerovat entity frameworkový kontext a model k tomu. A to je v zásadě jedno, jestli zatím entity framework, nebo co zatím je prostě za datový úložiště. A stejně tak je celkem jedno, jestli je to MVCčko nebo web API a dokonce v některých výjimečných scénářích tím může trpět i webform. Ale tam už se jako musíte hodně snažit, abyste na tenhle ten scénář narazili a používat to poměrně obskurním způsobem. O co tady jde? Mám jednoduchý
model user. Na userovi mám IDčko, username a něco, třeba isAdmin. Pokud si vezmu prostě tady normálně kontrolery, nechám si přes scaffolder vygenerovat a takovýto MVC5 controller s vyučkem, použití entity frameworku a tak dále, tak mi vznikne v zásadě nějaký takovýhle kontroler, který už tady v těch jednotlivých jaksi komentářích mě tak jako varuje, že tam hrozí nějaký overposting a že bych se s tím měl vypořádat. Podíváme se za chviličku jak. A já jsem si tady vytvořil kopii nebo předpřipravený už ten kontroler, abych v něm měl jakoby nasimulovaný ty jednotlivý scénáře. A řekněme, že začínám úplně jednoduchým create. Mám tam vyučko na createu, kde zakládám nový uživatele. Tohle to pořád je ještě ta vygenerovaná podoba. Nic jsem na tom createu zatím neměnil. Pokud tam řeknu, že chci založit nějaký admin třeba 15, zaškrtnu mu, že chci, aby byl administrátorem, všechno je v pořádku, hodí mě to někam na seznam uživatelů, přibyl mi tam administrátor 15, OK. Teď se rozhodnu, že nechci, aby tohle uživatelské rozhraní bylo používané pro nastavování administrátorů, ale chci jenom, aby to bylo pro zakládání běžných uživatelů. Takže co udělám? Vlezu do toho vyučka a vyhodím z toho editaci toho té property isAdmin. Tahle podoba toho user controlleru, toho kontrolleru té metody create, kterou tady v tuhle chvíli mám, tak to je takový to, co najdete úplně v každém demo, že prostě user se vyplní automaticky z těch hodnot, které přicházejí z klienta. Pokud v tuhle chvíli tohle to pustím a budu s tím pracovat, řeknu, že chci novýho uživatele, ještě si tady tak jako pro jistotu pustím fiddlera, abych viděl, co tam teče, řeknu, že chci novýho uživatele, řeknu, že to má být třeba Pepa, založím Pepu, všechno je v pořádku. Pepa se mi založil, adminem není a tak dále. Teď přijde nějaký jakoby záškodník, ten váš uživatel, který normálně má právo jenom pracovat s tím uživatelským rozhraním na zakládání nových uživatelů bez admina, a řekne si, tak já to tak jako zkusím, jestli bych náhodou nezaložil admina. Vygeneruje si request, do toho requestu řekne, že si založí jako Pepa admin a že isAdmin bude true. Pošle vám tenhle ten request na server a v tuhle chvíli, když se podíváte do seznamu uživatelů, tak tady přibyl Pepa admin, který je administrátorem. Tak, tomuhle tomu se říká overposting nebo mass assignment a spočívá to v tom, že vlastně to automatické bindování modelu, který tam probíhá, tak vezme veškerý data, který přicházejí z klienta a snaží se najít property, které se stejně jmenují a ty data na to natlačit. Pokud začnete trochu googlit kolem toho, co by se s tím dalo dělat, tak zjistíte, že existuje nějaký atribut bind, on ostatně je i v tom vygenerovaném kontroleru a je použitej. A zjistíte, že tam na tom bindu se dá nastavit exclude, isAdmin. Že prostě nechcete, aby z těch přicházejících dat se bindovala property isAdmin. Tak co, tak to tam jako nacpeme, že isAdmin nechceme. Zbylá podoba nám zůstala. Já teď jsem to udělal do editace, abych se posunul o nějaký scénář dál. Mám editaci, budu editovat tady třeba admina, a chci ho přejmenovat na admin Karel. Mám to uložit. Admin Karel tam je a přestal být administrátorem. A další taková hezká věc, která se mi tam projevila, je, že
Sice se mi nenabindovalo to isAdmin přicházející z klienta, mohl by mi tam kdokoliv sypat jakýkoliv requesty, který mají v sobě isAdmin, a já bych to tiše ignoroval. Nicméně ten model binding, který tam probíhá, mi založí novou instanci toho usera pomocí defaultního konstruktoru. Ten defaultní konstruktor v sobě má, že nový uživatel jako administrátor ve výchozí podobě není. A ten běžný kód, který tam je, tak mi prostě řekne, že chce uložit toho usera, včetně těch hodnot defaultních, a přepíše mi teda to všechno defaultama. Úplně jaksi analogicky by to probíhalo v případě toho, co vám radí Microsoft. Microsoft sám vám radí tohle je copy-paste z toho vyskafoldovaného kódu. On vám říká, podívejte se, co tam s tím se dá dělat, a použijte ten atribut bind na to, abyste tam vyspecifikovali property, které chcete nabindovat. Tak si řeknete OK, ID username chci, admin nechci, a v podstatě to akorát otočíte tu logiku, že místo abyste udělali opt-out, tak uděláte opt-in na ty jednotlivé parametry. Což je jako lepší než opt-out, protože aspoň když vám tam někdo přidá nějaký další atribut, tak ho nebudete automaticky jakoby bindovat a zpřístupňovat k napadení. Nicméně vůbec to nic nemění na tom, že tam zůstává ten problém s defaultem, a tady tenhle ten edit 2 trpí úplně tím samým. To znamená, pokud někdo půjde editovat admina, tak o toho admin práva přijde. Dostáváme se už k nějakým podobám, jak by to jako mohlo vypadat správnějš. Jedna jako z doporučovaných samozřejmě věcí je používat view modely. To znamená nebindovat ty modely z domény, entity, ty prostě, kterými přicházejí z těch vyšších vrstev na uživatelský rozhraní, ale založit si proto uživatelský rozhraní specifický view model. Ukazoval to tady kolega, přes automapper automatický přenášení hodnot se dá udělat. A samozřejmě ten view model mi to do značné míry vyřeší. Tím, že opravdu nabinduje jenom to, co tam je, a že mě nutí, abych nějakým způsobem jenom ty hodnoty, k jejichž změně došlo, pronesl do té persistence, do těch vyšších vrstev. Samozřejmě to vnitřní uspořádání, co se tam kolem toho děje, to už jako záleží zase na vás, co tam s tím provedete. Jsem si to tam prozhodil. A další možnost, kterou najdete, pokud se podíváte třeba, začnete googlit tady o tomhle tom problému, najdete Stack Overflow, a teď tady prostě je taková diskuze, co všechno je problém, a teď tady na konci jako si přečtete, že úplně nejlepší je dělat to po staru, použít ten try update model, díky tomu, že si vytáhnu tu entitu nejdřív s těma jejíma předchozíma hodnotama, pak na ní naupdateuju jenom ten model a pak uložím ty změny, takže tím to mám vyřešený. No nicméně, tenhle ten kus kódu je přesně to, co dělají jako ty předchozí, který nechrání vlastně ten binding na jednotlivý properties, který se mají bindovat. Takže zase, když mi tady pošle někdo isAdmin true v tom requestu, tak mi to tím try update modelem protlačí až do persistence, až do těch objektů. Takže když už touhle cestou, a spíš teda jako běžte cestou těch view modelů samozřejmě, ale když už byste ten kód chtěli řešit tímhle způsobem, tak je potřeba použít přetížení toho try update modelu, kde vyjmenujete, jaký properties chcete bindovat. Zase tím opt-in režimem, co chcete převzít z těch dat a zbytek ignorovat. No. Tohle už ani nemusím asi ukazovat, co to dělá. Dokážete představit, že editovat to jde.
čtyřkou, o to nepřicházím, trojkou. Mohl bych tam předhazovat ty závadné requesty a nic by to nevadilo. Takže toliko overposting. Čas můj vypršel, dovolím si tady ukázat pár takových rychlejch, do minuty, do dvou, ještě ukázek, jenom pro pobavení. Try catch not implemented exception. No tak, v zásadě nezachytávejte výjimky, které neindikují jaksi chybový stav té aplikace vzniklý jejím provozem, ale indikují vaši vlastní chybu. Jo. Tím, že zachytíte tu výjimku, která vlastně indikuje tu vaši chybu, tak si jenom jaksi zastíníte ten problém a jako stížíte tu diagnostiku. Naopak se používá jaksi režim a doporučení fail fast, to znamená pomocí různých guard condition a podobných věcí si přidávejte do kódu testy a vyhazujte výjimky, abyste co nejrychleji zdetekovali tu chybu a ne ji zastínili. Reinventing wheel zase trvá jako zpracování výjimek. Metoda, aby vracela výjimku, to snad ani mě nenapadá reálný scénář, který by to jako, možná nějaká factory na výjimky, jo, ale jako factory na výjimky, která se jmenuje send alert a mailuje. Kategorie what the fuck. Vygooglil jsem si, že zámek nejlíp funguje, když je na new objectu, že jo. Tak zamykám na new objectu. Samozřejmě ten zámek musí být, ten je identifikátorem toho zámku, co tam je, takže to musí být jako jednoznačný ten identifikátor a sdílený. A další takový zajímavý jako chyták jsou enumy v režimu flag. Když potom se ptáte, jestli to má nějaký flag, tak jako se můžete dozvědět, že ho to má vždycky. Stačí si tam zapomenout, jako nastavit hodnoty těch jednotlivých flagů a tu bitomovou mapu jako nakonfigurovat. Pokud to necháte být, tak první je vždycky nula. Jedno z těch doporučení říká, že i ten první položka by vždycky měla být nějakým způsobem jako neutrální v tomhle tom, ale jako běžný problém tohle, který vidí člověk v kódu. Tohle je už spíš jenom taková perlička jako z praxe, zadání. Člověk dostal za úkol napsat nějaký import, kde má importovat jen druhy 2, 4 a 5. Tak si zjistil, jaký všechny druhy hrozí. Z nich vybral 2, 4 a 5 pryč. Taková pozitivní logika. No. A tak dále, a tak dále. Já už nebudu tady, já ty slajdy budu, vystavíme hned na svůj blog, nebo pošlu je tady i klukům, aby to mohli dát vám k dispozici, případně přes web MSFestu, nebo přes Book se to dává, nebo... To je jedno. Když se podíváte na Twitter, tak já během teď pár minut to tam všechno vystavím, takže si můžete prohlídnout i další takové jako vychytávky. Pro dnešek vám děkuju za pozornost a těším se někdy příště.